chvíli krátkou, půjdem spolu za pohádkou, tam, kde žije fantazie. Je tíše a princezna a pan král. Pohádka to pravá není taková, jako ji všichni znáte. Obyčejné lidi změní osoby, které tu uvídáte. Přesto ale, moji milí, pojďte se mnou jen na chvíli, pojďte zpátky do pohádky. Snad trochu dobré nálady vám tam přidám. Musíš také myslet na mě. Jsem už starý a potřeboval bych si odpočinout. Tatínku, no když se najde někdo, kdo si tě bude chtít vzít i s těmahle brejlema, no tak si ho vezmi. Jo, holka, dneska si tě vezme kdekdo. Jen když budeš mít peníze. Vidíš, a takového právě nechci. Vezmu si třeba hloupého Honzu. No, jen když mě bude chtít z lásky. No jen abys nelitovala. Dneska totiž na nějakého hloupého zavadit, no to je samprovnění. No mám takový dojem, že v našem království snad ani žádný hloupý není. Pane králi, hrůza! Sáhně malovaný, no co se děje? To jsem se lék jako to hoří nebo co? Něco horšího, pane králi, něco horšího! A sakra, že by král dobrotivý vytáhl na mě s vojskem? Horší, horší, ta hrůza! Běž, Barborko, do zahrady. No tak co se děje? To si nemůžeš nechat ta vzruša pro sebe? Teď by se nám z toho mohla princezna roztonat. Co? Princezna roztonat se? Ale prosím vás, teď to je děvče jako fík, dá hned dát. Přestaň! Ty když se do něčeho dáš, tak ani nevíš, kdy přestat. Něco jsi mi chtěl, ne? Ano, pane králi, ale je to hrozná věc. No tak nenapínej, člověče. Pane králi, královská pokladnice je prázdná! No to je nedělení! Vždyť zbytečně neutrácíme. Jsou to patálie. Princezna se mi nechce vdát. A teď ještě tohle. Mám já taková trápení zapotřebí? Nemám. Nechám králování a je to. Lidé ale řeknou, že jsem utekl, když nám voda tekla do bod. Ne, ne, toho Bůh dá nebude, aby král z pitihně z boje utíkal. Safra, to už jsem někde četl. No to je jedno, teď musíme vymyslet něco, co by nám pomohlo. Divíte se asi, co si náš pan král, sráci tamhle v rohu šeptají. Vždyť bez plný kasy by špatně královal, snad to před národem utají. Jo peníze, ty světem hejbají, a nikdo už se tomu nediví. Jo, když je nouze o peníze, tak hlavě vědají. Každá hned starost mi zšediví. O peníze přeci vždycky při všem jde, ať jde o svatbu či o pohřeb. Jsou to divné věci, a jinak nebude, o peníze rozbiješ si lev. Jo peníze, ty světem hejvají, a nikdo už se tomu nediví. Jo, když je noze o peníze, pak hlavě vědají, každá hned starost mi zšediví. Jo peníze,
ty světem hejbají a nikdo už se tomu nediví. Jo, když jenom se o peníze po hlavě vědají, každá hned starost mi zšediví. No to je nápad! Tak běž a nech to vyhlásit po celém království. A někdo ať to vyvěsí na hranicích. No alespoň si cizinci počtou, až budou čekat na proclení. Tak už se sjíždějte, princové rytíři, tak už se sjíždějte ze všech stran. Tak už se sjíždějte, princové rytíři, přiveste bohatství do našich bran. Pospěšte páni k nám na velké námluvy, pospěšte páni k nám o 106. Pospěšte páni k nám na velké námluvy, přiveste bohatství, slavu a čest. Vítej u nás, princi. Odkud jsi přišel? Přišel jsem taxíkem až z Trantárie. Z Trantárie? Tak to máš za sebou pěknou štrapáci. Co taxikář? Byl spolehlivý? Co pak taxikář? S tím to šlo. No ale ten taxík, to byla hrůza. Ale, nějaké nepříjemnosti? Všechno šlo krásně, až ke královskému hradu. Ale dole pod kopcem se taxík zastavil a ne sehnout. Taxikář mu domlouval, dokonce mu nasypal celý pytel ovsa. Ale to víte, osel. Zkrátka, sem nahoru se musel šlapat po svých. Ojojojojojoj, tak to je špatné. Tak to jsi jistě unavený. Běž si, princíčku, tuhle vedle odpočinout a... Pane králi, to počká. Teď bych rád složil svou poklonu princezně. Jsem si jist, že si získám její srdce svým kultivovaným zděvem a vystupováním. Vkusem, jemuž je v mé zemi vše podřízeno. A jenom proto jí chceš onem vidět? To ne, chtěl bych jí... No tak už se vymáčkni. Rád bych si ji vzal za ženu. No tak to je jiná, hned jí zavolám. Barborko! Barborko, pojď sem nahoru, je tu princ a chce tě vidět. Kde je? Ale, vždyť je to jen nějaký trouba. Čero, ona takhle ráda žertuje. No to víš, mládí, ty to jistě promineš. Dovolte, princezno, abych se sklonil vaší kráse, dříve než zmizí všechny prázdné šaty. Jsem si jist, že si získám vaše srdce svým kultivovaným zemem a vystupováním. Vkusem, jemuž je v mé zemi vše podřízeno. Není na světě zahrada, kdybyste spatřila krásnější květy, než jsou na mých brokátech. Nemá život více rozkoší, než kolik ji naleznete v mém královském šatníku. Promiňte, princi, ale nevěřím, že se ve vašem šatníku najde něco něžnějšího, než je krása kopretin. Něco čistšího, než ranní rosa a jasnějšího, než slunce. To je ta pravá krása. A nespatříte ji v žádných sebebohatších komnatách. No, chcete cítit tu nejkrásnější vůni květu? Choďte k něm přivonět s konví a motykou. Já, že bych s motykou jako nějaký zahradník. No, prince, máte raději své šaty nebo krejčího, který vám je ušil? Co to máte na nose? To jsou brýle, princi. Ty jsi ještě žádné neviděl? Popravdě neviděl. A na co je to brýlo? Abych tě lépe viděla. Vidíš, už zase žertuje. Takže chcete říct, princezno, že je přesto brýlo lépe vidět? No ovšem, princi, a kromě toho je to letos v módě nosit brýlo. Samozřejmě, jak bych nevěděl, já bez vody nedám ani ráno. To je vidět. Jen jsem jak se žádné brýlo.
Zatím nesebral. Princezno mohla bych půjčit na chvíli. Milé ráda, princi. A teď se, tatínku, podívej, co to s ním udělá. No. Je. Jaká to kouzla. Nic nevidím. Králi, princezno, to jsou nějaké čáry. To je nějaký divný výstřelek módy. To se u nás neujme. Proč, princi? Tohle nosí celá Evropa. Ach tak, celá Evropa. Promiňte, pane králi, ale musím vás opustit. Ale co tak najednou, princíčku? Tobě se Barborka nelíbí, viď? Nelíbí se mi to její brejlo. Jo, brejlo. A co takhle jinou princeznu, to bys nechtěl? Vy máte ještě jednu? Ne, já mám ještě dvě. No tak chceš? Když bude jiná? Úplně jiná. Běž si zatím tuhle vedle odpočinout, hezky se najez. Stejně vypadáš tak divně. Vy také nevypadáte nejlíp. Jak to myslel? To je jedno, ale toho je vina ta holka. Barborko! Volal jsi mě, tatínku? Ano, co to bylo za opičky s těmi brýlemi? Jak je můžeš prince takhle strašit? Co kdyby se mu něco stalo? Tomu už se nic horšího stát nemůže. Co ty budeš zastouzet našeho hosta? A ještě k tomu ženicha? Ženicha? No takového nechci. To ty pořád chceš, abych se vdala. Nechceš, nech být. Nejsi naštěstí sama. Potřebuji nějakého nástupce. Chtěl bych si už odpočinout. A ty, místo abys nějakého získala, svým chováním každého odradíš tak, že si odmítne vybrat nevěstu i svých sester. Máš domácí vězení. Až ty teď. Tak dobře, tatínku. No, jen abys neletoval. Abych ti pak nakonec nebyla ještě dobrá. Co ty? Dobrá? Takové zlobidlo? Sáně malovaný, já se stav? Ale co bych se rozčiloval? Vedle na mě čeká princ Alfred. Poslechněte, dámy. Neviděli jste princeznu Světlanu? Nebo Zuzanu? Neviděli, pane krále. No to jsem si mohl myslet. Takovýhle já mám personál. Kde jsou princezny? To nevím. Ale kde je Spižírna? No to určitě vím moc dobře. Pane krále, to snad už je příliš. Já vím. Ale teď potřebuji najít ty holky. Stalo se snad něco? Jo, kvůli vám budeme organizovat nějaký malé. No já tu s vámi klábosím a zatím potřebuji najít ty princezny. Ale to jste říkal. Ale proč je hledáte? Mám pro ně novinu. A jakou? Co já mám do toho? To je královská novina. No nic, já jen, kdybych je náhodou potkal. No tak jim vyřiďte, že nás přijel navštívit princ. Co pak to je nějaká novina? Z princi a rytíři se tu netrhly dveře. No, to je sice pravda, ale nebyli jste na tom tak být. No, totiž chci říci, že je to úplně jiné. Tenhle si chce vzít princeznu za ženu. Kterou? To ještě nevím, ale Barborka to určitě nebude. No a ten princ je hezký? Když to neumím tak posoudit, ale vím, že je bohatý. On vám to řekl. Ne. Představte si, přijel taxíkem. Taxíkem? Tak to musí mít peněz jako slupek. Právě, a proto potřebuji najít ty princezny. Tak pojďte hned, snad ty někde potkáme. Tak se mi zdá, sestřičky, že zůstaneme na ocet. A to tedy ne, já na ocet nezůstanu. A jak pak to chceš udělat? To by si musela vzít jedině pana rádce. Žádného rádce. Vezmu si prvního prince, který přijde. A co když se ti nebude líbit? Co když bude zrzavý? Lepší zrzavý než žádný. Já si ho zpracím k obrazu svém. A to já ještě nějakou chvíli počkám. Nemohla bych si vzít žádného zrzka. Není tvé rozhodnutí příliš unáhlené. Co pak si můžeš vzít někoho bez lásky?
Bez té se obejdu, ale bez ženicha ne. Láska mi odtud nepomůže, ale ženich ano. Co je mi do lásky, když je království na mizině? Narodila jsem se jako princezna a jako princezna chci žít. No a co táta? Ten bude rád, když se nás zbaví. Jak tohle můžeš říct? Vždyť nás má tak rád a chtěl by pro nás jen to nejlepší. Jenže už je starý a chtěl by si odpočinout. A to říkáš zrovna ty, která každého odmítne? Jak k tomu přijdeme my, když musíme čekat, až si vybereš ty, když jsi nejstarší? No, nebýt toho, tak už jsme dávno dané. Proč se každý musí ucházet nejdříve o tebe? Jo. Od této chvíle už nemusí. Dělej, jak myslíš. Pozor. Už se běží. A hele, dvorní dámy, já raději jdu. Princesno, princesno, co pak se děje? Princesno, na hradě. Počkejte, dámo, já to slyšela dřív. Řeknu jim to sama. Vy, že jste to slyšela dřív? Ano, já to... Tak co jste slyšeli? Když tahle osoba mě nenechá domluvit. To je u vás osoba. Vy, princesno, vraťte mě. Ona je schopna mi ublížit. Vám už neublíží nic. Přestaňte s tím hádáním a řekněte konečně, kde je na hradě. Na hradě je princ. Princ? A jak je? A odkud? Je to princ Alfred, korítko, z Korítova na Bůh. Oh. A je prý to velký fešák. Fešák? A kde je teď? No, nejdříve byl u pana krále. Samozřejmě, že byl u krále. No a teď je v salonu s panem králem. Nejdříve byl u krále, teď je zase u krále. Ale co mezi tím? No, mezi tím tam byla princezna Barborka. No, nazdar! Zdar! Tak to je jasné. Jsou v salonu a král ho určitě krmí na uspíře. A co dál? No, teď asi hrají ten stolní fotbal. Jde se podívat, jak ten princ vypadá. Jen aby nebyl srzavý. Tam má. Sláva! Tam už jsme tu. Byla to hrozná fuška, nevím, ty hlášky. Už to nikdo nechce dělat. Dobrý je každý den jiná. A tak jsme museli sami. No, to by člověk neřekl, jaké to tu mají pěkné. Krásně vymalované, cestičky vysypané. Co mám tady okouníš? Co? Nic, no prohlížím si tady. Nic si neprohlíží asi odtud. Ne, tak Mirta, pánové, já mám do strachu děláno. Přece si musím pověřit, jak to vypadá, když tu budu pracovat. Ty budeš u nás zaměstnán. Myslíš, že tě přijmou? Určitě. Jsi nějaký krok. Co pak umíš? No sekat dříví, utopit, jezdit. Stačí. Co bys chtěl za to, kde bychom tě přijali? Tak trochu toho jídla a... Dobrá, budeš nám kruce, ale před panem králem ani vůk. Kdybys ho někde potkal, radši si něco vymysli. A hele, nikdo se jde. Pojďte, raději se schováme. No to je mi teda pořádek. Brána otevřená a nikde žádná stráž. Je to všechno jako po vymření. Že já jsem zavolil do pohádky a teď tu nikde najdu zpátu Růženku Sípkovic. Jenže to bych se musel prosekávat růžemi, a to jsem se neprosekával. Přeci bych si toho všiml, ne? Vlásal jsem po něj k jablu a pospíchal jsem nahoru. Očekával jsem ovšem drouby. Chci říct fanfáry, jak se sluší a patří. A zatím se tu pláhočím sám a sám. Alo, je tu někdo? Alo! Hledáte někoho, pane? Odstup, satane! Promiňte, ale tam žádný satan není, jsem ten já, komorník. Co, komorník? Čekal jste snad na někoho jiného, pane? Volákal jste, že hledáte někoho? Tak jsem si myslel, že to můžu být také já. Když volám někoho já, tak to nemůžou být komorníci. Protože já jsem rytíř a bohatý rytíř. Kde je král? Proč mi nepřichází vstříc? Proč mi nepřipravou uvítání, když jsem poslal telegram, že přijedu? Žádný jsem nedostal, pane. Jakže? Můj nejlepší a nejvyzvědčenější pes, že nesplnil příkaz, měl na krku mošničku a v ní pergamen.
Vyběhlo o půl noci. Pane, váš telegram nastal nejspíš v Simráji. Jak se to mohlo stát? Mluvte, dobrý muži! Dnes ráno do hradu vběhl nějaký pes. Zavolali jsme dynamistra, neboli odchytovou službu. A ten se ho odvedl. Nejsem schopen slova. Pošlu telegram o psu a on mi ho zbaští. To nepřežiju. Vy chcete zemřít, rytíři? Co mi zbývá? Můj nejlepší přítel je na pekáči. Asi zemřu. V tom případě mi dovolte otázku, pane. Můžeme v vašem skonu vystavit toto skvělé brnění v Královské muzeu? Žádné brnění, žádné muzeum. Nepřišel jsem na funus, ale na návlovy. Chci princeznu. To je jiná. Tak vám musím poprosit, abyste mě následoval. Zavedu vás ke králi. On je tady? Sláva, brr ke králi. Haha, tak to mi je nápadník. Chodili jsem sem takový, pak se vůbec nedivím, že je princezna chce. Ale je mi líte toho psa. No hele, kdo pak ty jsi? A co tu chceš? Musím mu hodem něco namluvit. Já jsem vyslanec. Vyslanec? A koho? Mocného čaroděje z Hakře Pase. A co pak chce ten? Sám žere prase. Vzkazuje vám, že chce princezu zaženu. Jinak tu nechá všechno skamenět. Hele, ty je žertuješ, viď? Ne, čaroděj přijde zítra. Už zítra? Hele, ty vypadáš tak rozumně. Poraď mi, co mám dělat? No nic, pane králi. Dejte mu přeci princezu a máte pokoj. Tak to teda děkuju za radu. Ale já mám ty holky rád, víš. Hele, ať si ten sám žere prase, vezme dvorní dámu. No, to nejde. Ledaže by... Se našel někdo, kdo by s čarodějem bojoval. No, to půjde těžko. My žádného bojovníka nemáme. Počkat! Je tu přece princ Alfred! Ten by mohl. Myslíte, že ten by šel za princeznu do boje? Nevím, ale zkusit by to mohl, ne? No tak nic, pane králi, já už musím jít. Co tak najednou? No ty jsi dobrý. Nejdříve mi řekneš takovou zlou zprávu a pak onem rychle pryč. A co budu dělat já? To tě vůbec nezajímá, co? Ale zajímá, pane králi. Až moc zajímá, ale já už musím jít. Tak. A ty se, vlade, zůstavej. A třeba se jim utrat. Polky nešťastný. Já nešťastný. Tak já mám hlad. Tak si něco vezmi. Třeba dort nebo šlehačku. Ale já nechci ani dort, ani šlehačku. A co pak by chtěla naše princeznička? Chtěla bych chleba. Co? No, chtěla bych chleba. Podržte mě, královská dcera chce jíst chleba? Suchej. Kruci písek. Od kdy princezny jedí chleba? Co je tohle za vtipy? No, to nejsou žádné vtipy. To je to nejmoudřejší, co teď můžeme udělat. No, nevím, co je na tom moudrého. Jako královská dcera můžeš mít všelijaké dobroty. Koláče, dorty, buchty. Hele, že si vezmeš buchtu, vy? Ne, chci chleba a suchej. A proč zrovna chleba? Vy za ní na hradě žádný nemáme. No a to je právě to, ať pekaři přestanou péct všechny ty různé sladkosti s pudinkama a šlehačkou a začnou péct pořádný chleba. Tak, a teď s pravdou ven. Když já jsem ti... Já ti chci trošku pomoci, když jsme na tom tak špatně. Kdo ti tohle řekl? No jasně, rádci. Nikdo jiný o tom ani neví. Zrádci, totiž rádci, sem ke mně. Volal jste nás, pane králi? Samozřejmě, že jsem vás volal. Jak to, že princezna už ví, jak je to s naším královským programem? Jste jí to všechno vyžvadili, co? Ale já vás dám sadit do hladomorny. A do té nejhladomornější. A vždyť je to jedno. Mít hlad v hladomorně, nebo tady. V tomhle případě nám, pane králi, křivíte. My jsme princezny nic neřekli. Že ne? No to je divné. A kde se to ta holka tedy dozvěděla? Možná, že se to přečetla. Vždyť je vyhláška na každém rohu o tom, že hledáte bohatého ženíka. A princezna Barborka není hloupá. To jo, to jo.
Víte co? Běžte a neotravujte mě. Pořád za mnou lezete a... Ne, jste nás sám zavolal. Kdože vás zavolal? Co vy to chcete zase namluvit? Zvěřte, ať už vás tady nevidím. Tak tedy chleba, ta moje holka zlatá. A to, že bych chtěl dát nějakému černokněžníkovi, budu muset jít za tím princem. Ten by přeci mohl pro ní podstoupit boj. Jen jestli se nebojí. A tady jste, člověče. Kam jste se mi ztratil? Já vás hledám po celém hradě. Zapomněl jsem, že by nemůžu tak rychle. Dobře, ale teď mi alespoň ukažte, kde je nějaká přijímací síň. Právě jste v ní, rytíři. Tak tady je to, konečně na místě. A kde je princezna a král? Princezna Barborka má domácí vězení. Cože? To je tak zlobivá, že musí dostávat takové tresty? Ne, to pane, představte si, ona chce jít dokonce chleba. Suchej. Chleba? Co to je? Ale takové sprosté jídlo, pane, a ona chce všechny na hradě donutit. Aby jedli tak. A nosí brejle. Chleba? Ne, princezna. To na vyhlášce nebylo. Jak se mi obnovila zranění z boju. Budu se asi poroučet. Naschledanou, rytíři, co máme vyřídit princezně? Třeba jí řekni, že se mi dali do brnění moly nebo tak něco. A já jsem přišel pro princeznu. Připravil jsem si pro ní nádhernou řeč. A zatím uklonil bych se a řekl. Jo? Jasná princez... Ne, to je moc všední. Spíš takto. Nejspanilo mi slunější květy zahrad, se vyrabeněných jasná princezno. Dovolte, abych klekl u vašich nohou a zlíbal lem vašich šatů. Co to vyvádíš, ne rytíři? Co bych? Odpočívám a čistě si boty. Odpočíváte na koleno? To je nějaký divný způsob odpočinku, ne? Cítím vůbec potom. Já si mohu odpočívat, jak chci. Raději mi řekni, kde najdu krále. Pan král šel do zahrady. Tak on si jde klidně do zahrady a já, host, bloudím po hradě jako bludička Julie. To je z toho, když se zbaští pošťák. Co jste vůbec zač? Jste alespoň dvorní dáma? Ne, já jsem... Tohle je mi pěkné království. Jak asi potom vypadá ta princezna. Ty jsi ještě zde? Hned mi zavolej tu brilatou. Koho? Slyšela jsi, ne? Koukej mazat a ohlásit mě u princezny. Dobře, ohlásím vás, ale velkou radost z toho mít nebudete. Co bych si nezahrál, když už jsem tady. Před mou květomluvou si sedne na zadek i princezna. Pamatuj si to. To si určitě zapamatuji, rytíři. Jakže se nevíme to květomluv. A ono to slouží na hradě. To je vidět, že tihle lidé nevystrčí nos ani za nejbližší kopeček. Jinak by se chovali Rytíři, princezna přichází. No to je dost. Vždyť jsem tady jako ztracený syn. Jaká je? Je hezká? Je moc, ale nutí na systém chleba. Je-li hezká, tak ji to odnaučí. Moje nejhlubší poklona jasnosti. Děkuji vám, rytíři. Je vidět, že jste velmi galantní. Jaké je vaše jméno? Jsem květomil mnohomluvný, syn krále mnohomluva květomilného. A naše království leží za devatero horami, devatero jezery, devatero silnicemi, devatero řekami. No to budete mít dlouhou cestu zpátky. To budu, princezno, ale půjdu-li však s vámi, nebude pro mě žádná cesta dost dlouhá a žádná oběť dost velká. Jak to, půjdu-li s vámi, já snad někam chci jít? No ale princezno, když si mě vezmete za muže, tak přeci... A vy byste mě chtěl? No kdyby se trošičku podhrnula ten závojík. Ach tak, vám vadí můj závojík. No a když jej poodhrnu, budete mě pak chtít za ženu? Princezno, jste tak krásná, jak se... Tak dobře, a ty po vašem. Co pak je vám, rytíři? Promiňte, je mi nevolno. To věřím. Jsemte odtud, nebo se vám udělá ještě hůř? Květomile. No a my dávíte po druhé pozor, a vám sem zase nějaký takovýhle květomil nevlezl. Před pány se nich na zadek neposadí a na obyčejné lidi je jako pes. Takový sprosták nevychovaný. Teda, tam mu to dala, co? On si každý myslí, že když má peníze, tak se k němu budou chovat jako ke zlatému teleti.
Peníze sice světem bývají, ale přece jen se najde pár jedinců, pro které nejsou všechno. Teď se mi tu vyhlo něco plechového, až jsem se lekl, že by nějaký rytíř, budu muset běžet za ním, aby nám nevzal roha. No já nevím, ale dneska ti mladí nemají vůbec žádnou výdrž. Jo, stačí málo a to já za mladá. Já byl jinačí, Jura, co jsem se navyváděl. La la la. No to je pěkné, otče. My tady běháme po zahradě jako mumie, protože nám utíkají nápadníci a ty si to vyspěvuješ. No snad máš ještě radost, že zůstaneme na ocet, ne? Co to povídáš, děvenko? Já, že bych měl radost? To jenom, že jsem si tady trochu zavzpomínal. Mimochodem, byl tu jeden princ. Byl? A už není, viď? No, zahráli jsme si fotbal, já prohrál a... Zase si ho vyhodil, viď? Kdepak? Je v zahradě, šel se projít. V zahradě? No tak to je báječné, tak to já se půjdu také projít. Počkej, nechceš vidět, jak se jmenuje, odkud je a tak? To já se dovím, tatínku. A teď nevím, udělal jsem dobře, že se mi o tom princi řekl, nebo špatně? Opravdu se na to vladaření nehodím. Večer, když hledím do nebeské báně, počítám hvězdy, co na nebi jsou jako květy ze zelené stráně. A já si hledám mezi nimi svou. Ve všední den i ve svátek a já bych tolik chtěl,
abys byla šťastná. Ale vždyť já přeci jsem, no řekni, co mi schází. Má všechno pohodlí, co může na Královském hradě být. No máš pravdu. Která pak podhradí by si mohla dovolit takovýhle život? Samozřejmě, že žádná. Jenže holky z podhradí si mohou dělat, co chtějí. A já? Jo, jinak to holka ani nejde. Ale proč? Proč? Každého nápadníka odmítneš. A co pak? Ty bys nechtěla být královnou? Chtěla, ale ještě se nenašel žádný, který by si mě vzal. Sáně malovaný, vždyť jich tady bylo za poslední měsíc nevím 30. To je pravda, jenže všem na mě něco vadilo a žádný z nich mi nedokázal říct pravdu. Jedním bylo milejší naše království než já, no a ti druzí, proto bych musela být jenom nafíděnou loukou bez zdravého rozumu. A když už jim pak začaly vadit i moje brýle... No to víš, každý by chtěl mít tu svoji nejdražší, bez vady a... No jo, ideál. Jenže na světě není vůbec nic ideálního a nejméně lidé. Vezmu si toho, kdo mě bude milovat takovou, jaká jsem. Jo, ale háček je v tom, že už asi žádní princové a rytíři nebudou. Co teď? Tak dejte rozhlásit, že se o mě může ucházet každý. Jo, já nevím, to by taky mohl přijít nějaký... Hloupý Honza. Lepší hloupý a upřímný Honza, než nějaký napoukaný panák. No tak jo, ať je po tvém, dá to rozhlásit. Maminka. No to jsem si dal, jak jsem mohl vědět, že se z té obyčejné holky vyklube princezna. Ta mě dala, honem pryč. Ale, rytíři, kam bys pospíchal? Vždyť jsi u nás, vítán. Já a vítán, vždyť mě vyhodila. Kdo tě vyhodil? Princezna. To není možné. Nebo je to možné? Měla brýle? Měla. A hnala mě, že no to jí musíte prominout. No ona už je taková. Ale já mám ještě jinou dceru. Je-li také taková, jako ta s těma brýlema, tak vás potěš pánu. Ale kde pak, ale úplně jiná. Tak já pro ní dojdu. Z toho jsem celý pryč. Takže v té království jsem ještě neviděl. Ale co, musím se oženit, protože budu panovník. Zde vedu svou dceru Zuzanu, rytíři. Rytíř mnohomluvný Květomil, rád by se ucházel o tvoji ruku. O, vážně. Ach, rytíři, vy jste tak ušlechtili. Jsem princezna Zuzana a ptám se vás, chcete mě za manželku? To je temperament, to má o mě. Ale no tak, rytíři. Tyhle řečičky si nechme na pusu. Tak chcete mě nebo ne? Ano. Výborně, jdu se přivléknout, svatba za hodinu. A pak juchy na náš hrad. Tam bude tebou královna. Moment! Já myslel, že zůstanete zde? Tak přivezmete vládu! Lituji, pane králi, musím zpět k nám. Tam čekají také na vystřídání. Ale no tak otče! Nezdržuj pana rytíře! Musí se ještě připravit na svatbu. A já také. A ty se zatím postarej o vystrojení hostiny. Já se mám postarat o vystrojení hostiny. Ale z čeho? To už bude druhé sáhnutí do tajných fondů. Kdo to zná, kolik dá královat starostí, to by snad puknul i vzteky do prapodkosti. Kdo by snad Místo mě královat, to udám, že co
cizinci. A princezna Zuzana to vzala hopem. Zavadit bude svatba. No a pak s rytířem odjedou až někam do Trantáre. No a Světlana, toho ní prince po zahradě. Toho z Korytkova. Jsem si jistá, že ho chytne. Milé dámy, toto je můj nastávající. Vždyť jsem to říkala. To je štěstí, princezno. No a kde bude svatba, smím se zeptat? Za hodinu? A ví o tom pan král? Co mám vědět? Pane krále, to je štěstí najednou. Jaké štěstí? Jo, vy myslíte tu svatbu Zuzany? No to bude za hodinu. Dovolte, pane králi, abych vás požádal o... Kde pak? Teď z toho fotbalku nic nebude. No já nevím, kde mi starostlý hlava stojí. Ale já přece nechci hrát fotbal, já chci. Jo, ty mě zase hlám. Hele, nějaká bašta je v sále. Ani fotbal, ani baštu, chci princeznu Světlanu za manželku. No tak to je ohromné. Kdy bude svatba? Za hodinu. To už tak ohromné není. Jdu za kuchařem, ať připraví dvě porce navíc. Dvě svatby na jednou, to bude nádhera. No, bude, ale co bude s námi? Princezny odjedou a my si tu nebudeme s kým promluvit. S princeznou Barborkou není žádná řeč. Král by hrál jen ten svůj fotbal a hrát se, to je hrubý a... Máte pravdu. My se snad budeme muset odstěhovat. Ale kam? Promiňte, kdyby vám to bylo hod, měl bych pro vás nabídku. Mohli byste jít s námi, princezna je na vás zvykla a mě vadit nebudete. Ano, to je výborný nápad. Děkujeme moc krát, jdeme se připravit na cestu. A také se převlíknou na ty dvě svatby, vždyť budou za chvíli. Tak, a my máme teď tu největší starost na krku. Opět sundat vyhlášky a nalepit nové. Král už má jenom jednu svobodnou dceru a proto si může přijít každý. I bez titulu nebo hodnosti. Jestli to takhle půjde dál, přijde tohle království na buben. Ach jo. Ten starý pán je docela zábavný. Že fotbal je s ním psi na hvě. A princezna, to je takový diblík. Dejte pozor, aby vám to nezůstalo. Dovolte, víte, s kým mluvíte? To nevím, ale moc chytře nevypadáte. Máte takový výraz. Jaký? Jak to řeknete? Neřeknu, vy mě chcete vyprovokovat, to já znám. Debak, jak se tak na vás dívám, s vámi bych si nerad něco začínal. Také bych vám neradil. Co jste vůbec zač? Já jsem květovou mnohomluvný. Těší mě. Mé jméno je Alfred Korytko z Korytova nad Rokytkou. Ajeje, to si nebudu pamatovat. Budu vám říkat krátce. Alfrede, ano? Budu velice rád, vy jste zdejší. Ne, přijel jsem na námluvy. A vy? Já také přijel na námluvy. Cože? Vy? Takové nic? Co pak vás by mohla chtít nějaká princezna? Nechte si to, ano. Abyste věděl, princezna mě chce. Řekněte to ještě jednou. No co, princezna mě chce za muže. Tak to tedy ne. To nedovolím, vezme si mě! Vy jste divný, pane Květomile. To pokaždé používáte takové přesvědčovací metody? Ne, lidé se mě často bojí, i bez meče. Obávám se, že v tomhle případě vám nepomůže ani ten meč. Tak to se teda uvidí. Taste! Koho si vezme, princezna? Mne. Au! Tohle není fair play! Koho si vezme, princezna? Já vás rozsekám na zucky! Ničení se razího ustrojí. Musíme to vymyslet jinak. Jak myslíte? Ale stačí, když řeknete, že si princezna dozvěme. A nemusíme se být vůbec. A budeme se být! A proč pak? Kvůli vám, princezno. Co? Tohle, že princezna? No jistě, vždyť se o ní chceme být. Tak to ne, tuhle slečnu já neznám. Princezno, vidím toho pána poprvé. Jak vidíte vy? Chcete se prát o někoho, koho vůbec neznáte? Já hned říkám, že moc chytrý nejste. Už zase začíná. Ale pánové! Tak ať mi nenadá.
se, pánové, omluvte! No dobře, odvolávám to. A můžete mi říkat Květo. Tak pojďte, Květo. Můj milý, svatební hostina začne co nevidě. Proboha, svatební hostina, tam já musím mít také. A kde je Světlana? Vždyť já se tady kvůli ní byl. A nakonec se z toho vyklube úplně jiná princezna. Vždyť ona tím svým předlékáním zveškla i vlastní svatbu. Tak už se sjížděte, princové rytíři, tak už se sjížděte ze všech stran. Tak už se sjížděte, princové rytíři, přiveste bohatství do našich bran. Pospěšte páni k nám na velké námluvy, pospěšte páni k nám o 106. Pospěšte páni k nám na velké námluvy, přiveste bohatství, slávu a čest. Jestli vám to čaroděj uzná, jestli ne, budete s ním muset bojovat. Proč? Jinak by nás nechal všechny zkamenět. To je zrada, to tam já se nebylo. Jak mohu bojovat s čarodějem? Jsou mi zkamenět lidi. Víte, hoši, vy jste dva. On je sám. Jistě se vám podaří ho přemoci. Kdepak, to tam já se nebylo. A když mám můj přítel černokněžník? Zítra. Proboha, co budeme dělat? Něco musíme dělat. Já mám nápad. Kdybychom se teď sebrali a odjeli domů, tak tomu čarodějovi ujedeme. A vy budete zažít tu brilatu. To je ono. Sláva. Sláva. No, no, no. To je nějaké jasné. Co tak se děje? Kam pak jste se nám poděli? A proč nás necháváte samotné? Je to milé, když pojedeme domů. Vidíte, Alfrede, i naše ženské chtějí být odtud pryč. Odjedeme i hned, jen co se pohledu po nějakém taxíku. Dcerky moje! Už nejsme tvoje, teď máme své kuže. Tvoje zůstala jenom Barbara. Jen kdyby to byla pravda. No aby ne. Dělá mi to velké starosti. No aby ne. Co aby ne? Nahoru je hodná holka. A já ji budu muset dát tomu čaru. Tolik bych jí přál štěstí. Mohla být. Už kolikrát? No proč pak každýho odmítla, hm? Protože se nechci vdávat za každou cenu. Ovšem, ty jsi byla vždycky jiná než my. Jaká jsem, taková jsem, nechme toho. Přišla jsem vám potřebovat hodně štěstí. Myslíte i nám? Ano, i vám, pane Květomile. A i vám, pane Korítko. Neboj se. Kdo se tu bojí? Brejlata, co si myslíte? Víte co? Dejte mi komplimentu a raději už jeďte. Byl by nerad, aby došlo k nějakému propletenci. Ano, pojedeme. Tak nashledanou, děti, a přijďte se někdy podívat. Určitě! Tak to vidíš, Barborko. Ale já jsem dělal, co jsem mohl. Co z toho vydělej, tatínku? Ještě není tak zle, aby nemohlo být víc. Máš pravdu. Já jen jí to řeknu. Říkáš něco, tatínku? Nic, nic, jen bych rád věděl, proč tě tvoje sestry neměly tolik v lásce. Nevím, možná mě chtěly mít v obrazu svému a já to neuměla. Vidíš, ty jsi to neuměla a oni teď udělali štěstí. Hež, bys měl pravdu. Ale...
Řeknu vám, princezno, je mi líto, když vidím, že jste zase ostrouhala ruky. No, pane rádce, snad byste mi nepřál takové ženichy, jako mají moje sestry. Vám, princezno, nikdy. Věřte, kdyby to bylo v naší moci, hned bysme vám našli nějakého šikovného prince nebo rytíře. Ale ne. Pro vás by se hodil nějaký z té nové vyhlášky. Co vy víte? Ale nic, nic, nic. A, dobrý den. Dobrý den, co jsi a tady hledáš? No, já jsem Honza a jdu si namluvit princeznu. A, pánu by se zachtělo princezny. A co mě, že bys nechtěl? No, co pak o to? Vypadáš k světu, ale já jsi přišel pro princeznu Barborku. A znáš ji vůbec? Neznám, jen vím, že z těch navodněných nápadníků musí být celá smutná. Kdo ti to řekl, co? No co pak je ti do toho? Seš princezna? Nejsi. No tak to nemusíš vědět. A když jsem princezna? Ha, ty a princezna ani korunku na hlavě nemáš, ani hedvábné šaty. No a kdyby jsi byla princezna, nechala jsi mě už dávno vyhodit. Tak tohle ty si myslíš o princezně? Tak abys věděl, já jsem princezna Barborka. Prosím tě, takovéhle pohádky si nech pro večerní. Nevěříš? Tak poslouchej. Kdo pak v tomhle království nosí brejle, co? No a hele, a to mě ani nenapadlo. Jú, to je fajn, ty Kubo. No já nejsem žádný Kuba, já jsem Honza. To by mohl říct každý. Musíš to nějak dokázat, máš domek? No co pak domek, spíš takovou obyčejnou chalupu. A bydlím tam s mámou. A to by se s ní chtěl vzít za ženu. Co mi můžeš nabídnout? Já? Kousek svého života a tyhle dvě ruce, které nás píjí. Tak a vůbec ti nevadí, že nosím brýle? Ne, o lidech s brýlemi se říká, že mají dobré srdce, až jsou laskaví a dobří. To je jako špatně. Jenže to jsou obyčejní lidé, Honzo, ale já jsem princezna a mám své rozmáhy. No, každý člověk nějaký. Já například rád zpívám. Cože, to je báječné. Honzo, zaspívej mi nějakou. No proč ne? Poslouchej. Chtěl bych být trubadur a písně zpívat. Se dívat, zda její oči, zda její oči, zda její oči, zdravení dají. Chtěl bych být trubadur, pod balkonem stát a zpívat princezně, jak moc jí mám rád. Zatím to ale, před každým tajím. Ta princezna je prejmilatá, co nás se cítlo na jazyku. Ta princezna je ale srdce to má ze zlata. Nejsem však trubadur a tak bezloudný. Já hloupej Honza a ne od okny. Vyznání zpívám za prince a vzal si princeznu. A ona ho chtěla. Chtěla? Ona ho měla ráda jako zpěváka. No to musela mít hrozně hodné rodiče, když jí dovolili scházet se s potulným zpěvákem. Kde pak?
Nikdo to nevěděl, jen hvězdopravec Máfius. Oni měli hvězdopravce, to je romantické. Romantické? Ne, spíš takové zaostalé království. Všechno tam měli na ruby. Ty, poslouchej Honzo, nejseš taky nějaký převlečený princ? Ne, jsem úplně pravý a neprošovaný Honza. Když se podívej na ty mozoly, cpak by takové mohl mít princ? Máš pravdu, jenže ty si mě nebudeš. Je tu jedna velká překážka. Jsem s ní. Když my nemáme v pokladně ani Vindru. No a to je překážka. Přece nechci peníze, chci tebe. Nejsi ani domyšlivá, ani zlá a vůbec. Líbíš se mi. Ty můj kluku zlatý, ty jsi přece jen hloupý Honza. Jsem a nestýdím se za to. To je fakt. Tak a kdy bude svatba? No počkej, ty to bereš nějak hlupé. No protože se mi líbíš, nejsi fauna a určitě mě užijíš. No, ty mzdy v tomhle království nejsou nejlepší, ale nějak to uděláme. Co když se vezmeme ve čtvrtek? Ve čtvrtek, to je nějaký divný den, ne? No, proč se nemůžeme vzít třeba v neděli? No, to je přeci jasné. Čtvrtek svatba, pátek volno na stěhování, sobotu se nedělá a v neděli je svátek. To jsou 4 dny volna. Tak dobře, ale já jako princezna mám volno pořád. No, jako princezna snad, ale jak moje žena, budeš dělat všechno jako já. No a tak to teda jako ne, všechno jako ty dělat nebudu, ale určitě se nějak hodně uvidíš. Pan mi to nedá a věř
vedle tebe. Jak to, že nejsi u sežer prasete? No já jsem. Já vám to vysvětlím, pane králi. Tak ty jsi vyslanec? No a mě tu nakukal, že je Honza. No já jsem. Barborko, věř mi. No jak ti mám věřit, když... Moment, moment. To se musí vysvětlit. Nezlobte se, pane králi. A ty, Barborko, taky. Když jsem viděl ty nápadníky, chtělo se mi najednou něco provést. Takže čaroděj... Není. Byl jen pro prince a rytíře. Jsem jen trochu vyzkoušet. To se ti tedy povedlo. Víš, jaký já jsem měl strach? Ale oni taky. Proto tak rychle odjeli. Ne, škoda jich není. To ne, ale je škoda, že jsi mi lhal. Já jsem nelhal, Barborko, věř mi. Ty, Honzo, nechtěl bys trochu královat? Já bych ti dal tuhle korunu a... Ani za euro ne. Copak bych to uměl? Budu pracovat, jak jsem měný. Ale tak bych si vzal tuhle Barborku sežinu. Dáte mi? Tobě, vždycky. Ale já už ho nechci. Ale no tak, Barborko, co to má zase znamená? No, to znamená, že jsem to prošil. Barborko, věř, že jsem ti nelhal. Jsem opravdu Honza, jen jsem se se založenýma rukama nemohl koukat na těka. Ale no tak, Barborko, že si ho vezmeš, viď? Ne a ne a ne! Ale tak, Barborko, nerozčiluj mě zase. A nebo ne, králi, tomu se nedá poroučit. No, to je dobře, že jste se usmířili. Co jsi to prosím tě dělala? Chtěla jsem ho jen trochu vyzkoušet. No, Honzo, ty to taky nebudeš mít lehké, ale měl bys královat. Bro, to dělat musí. Opičení lidé se obejdou bez krále. A pak, jaká vláda, když je prázdná kasa? To je pravda. Když se podívám, jak dlouho dneska trvá sestavit vládu, ale co hrát? A rádci? A já? No, hrad budeme ukazovat turistům. Rádce zaměstná každá informační kancelář a vy? Vy budete dělat průvodce. No a mě by zajímalo, jak to doopravdy bylo s tím čarodějem. A to ti budu vyprávět večer, ale to už bude úplně jiná pohádka. Odejdou domů, jak račte znát, terci se loučí, rádi vám rád.